plukovník Josef Churavý. Legionář, vlastenec a taky vojenský kartograf, který ukrýval mapy a cenné přístroje před okupační správou. A to se mu dařilo až do února roku 1940, kdy byl odhalen a nucen přejít do ilegality. Poté se věnoval formování odboje a zpravodajské činnosti. Gestapu se plukovníka Churavého podařilo dostihnout až v říjnu roku 1941, kdy byl zatčen a brutálně vyslýchán. Posledního června 1942 byl plukovník Churavý odsouzen k smrti a zastřelen.